Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Jak asi víte, spoustu tvorů nemá takovou úroveň inteligence, že se pozná v zrcadle. Zvířata, která se na sebe dívají do zrcadla, si ukážeme v tomto videu. Pojďme na to! Sponzorem tohoto videa je jedinečná aplikace PDF Element. Nová verze s novými funkcemi vám urychlí a ulehčí práci s dokumenty nebo úkoly do školy ve formátu PDF. Nová verze je také 300x rychlejší a součástí je také 100 GB úložiště online pro vaše soubory. Pomocí funkce OCR můžete rychle převádět naskenované věci na text. Soubory PDF se dají plně upravovat, konvertovat, zmenšovat jejich velikost, vpisovat si do nich informace a tak dále. Také umožňuje vyplňování formulářů, jejich tvorbu a také velmi jednoduché podepisování online dokumentů. To vše nyní získáte se slevou 45% v rámci Black Friday akce. Odkaz máte v popisku tohoto videa a budu rád, když se tam podíváte. PDF Element je ta nejlehčí cesta, jak vytvářet, upravovat, konvertovat a podepisovat PDFka. Lvi. Myslíte si, že mají biologové nudnou práci a pracují pouze v laboratořích? To není vůbec pravda, jelikož také provádějí velmi zábavné experimenty. Zaměstnanci parku Serengeti v Německu se rozhodli zjistit, jak lvi reagují na svůj vlastní odraz. Vytvořili tedy tabulový plech, aby si zvířata neublížila, a dali ho na místo, kde lvi žili. Hlavní lev jménem Baba se nepokusil ani zrcadlo rozbít. Místo toho byl velmi zmatený. Dokonce se šel podívat za plech, protože si myslel, že je tam jiný lev. Slepice. Jak všichni víme, tak slepice nepatří zrovna mezi ty nejchytřejší ptáky. Co když jsou ale schopné rozeznat sami sebe v zrcadle a my jsme celou dobu podceňovali jejich inteligenci? Možná si myslíte, že se tahle slepice obdivuje. Ve skutečnosti je ale připravena k boji. Potřásá hlavou a útočí. Dokonce útočí tak moc, že na ní spadne samotné zrcadlo. Levhart sněžný. V Zoo Mill Mountain v Americe žije levhart sněžný jménem Barley. Před toho postavili zrcadlo. A ten se natolik snažil vyhnout konfliktu, že odešel pryč. Nakonec ho ale přemohla zvědavost a podíval se do zrcadla. V tu chvíli to vypadalo, že se velmi stydí. Druhý levhart sněžný ze zoo v Niaby v USA byl velmi překvapen, když objevil druhého levharta. Po chvíli mu ale nevěnoval žádnou pozornost a raději si hrál. Alpaka. Jak možná víte, tak alpaky rády pózují před kamerou. Myslíte, že budou stejně reagovat před zrcadlem? Inu, alpaky nás nesklamaly. Několik zoo na světě dalo alpaka možnost se obdivovat v zrcadle a všechny alpaky reagovaly stejně. Jakmile spatřili jejich obraz, tak od něj nemohli otrhnout oči. Pravděpodobně se na sebe nemohli vynadívat. Chobotnice. Chobotnice jsou považovány za nejchytřejší bezobratlé na světě. Dokáží najít cestu ven ze složitých labyrintů, očrobovat víčka plechovek a dokonce vnímat různé barvy. To ovšem vědcům nestačilo, a tak si pro hlavonožce jménem Egbert připravili zrcadlo. Ten vylezl ze své skrýše, natáhl chapadlo k zrcadlu a poté ztratil veškerý zájem o svůj odraz. Přece jen se takto inteligentní zvíře nebude zabývat takovou blbostí, jako je vlastní odraz. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám nic neuteklo. My se opět uvidíme u nového videa. Zatím se mějte a ahoj.